Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na jejich třetím představení divadelní hry z pera Járy Cimrmana Šlestka. V podání divadelního spolku Zvonokaplička. Prosíme vás o vypnutí vašich mobilních zařízení, abyste si dokonale vychutnali výjimečný kulturní zážitek, na který minimálně do středy nezapomeňte. Přejeme vám příjemně strávený večer, vstupně se nevrací a brzo včera. Dobrý večer. Dnes shlédnete Cimrmanovu hru Švestka. V tradičním úvodním semináři vás obeznámíme s několika zajímavostmi, které lze říci na okraj tohoto dramatu. Tak na stopu hry Švestka nás přivedl jeden zdánlivě bezvýznamný detail, a to zvláštní způsob Cimrmanovy chůze. Narazili jsme na tento objev v jeho korespondenci s Tomášem Alvou Edisonem, který mu na jedné pohlednici napsal: kdy zase zaskočíš do státu, prevíte. Tak totiž větu toho over the status z originálu přeložil zde v publiku někde přítomný náš kamarád, kolega Vladimír Krejčí starší, zvaný Pokeš, v době, kdy byl teprve u sedmé lekce angličtiny pro začínající seniory. Já jsem po čtyři lekce dál, tak jsem to ho over the status přeložil správně. Text na pohlednici totiž neznamená, kdy zase zaskočíš do státu, nýbrž kdy zase budeš skákat po státech, prevíte. Toto zjištění jsme dali do souvislosti s milostným dopisem od Emílie Weberové, která Cimrmanovi sděluje, cituji doslova: nemohu s tebou jíti životem, pro tvou směšnou kůzi, prevíte. Nechme stranou, proč mu všichni přátelé říkají prevíte. Nás teď zajímá, co tyto zmínky o Cimrmanově chůzi znamenají. Naše pátrání vedlo k nečekanému zjištění. Jára Cimrman, přestože byl nevelkého vzrůstu, měl neobyčejně dlouhý krok. Zatímco krok normálního muže měří průměr asi 70 cm, krok Járy Cimrmana byl 90 cm dlouhý, a to na milimetr přesně, jak se například přesvědčili majitelé stavební firmy Zakoupil a zbořil, kterým Cimrman krokoval parcely. Cimrmanův neuvěřitelný 90 cm krok byl vlastně chorobou z povolání. Na samém konci minulého století působil Jára Cimrman na českém venkovně jako kočovný dentista. Jeho klientelu tvořili především lidé ze samot, hájoven, mlýnů a hamrů, tedy pacienti, kterým zubař svou návštěvou ušetřil dalekou cestu do městských ordinací. Než se dostanu k meritu věci, dovolte mi malou odbočku. Když Cimrman vjel na dvorek se svým trakařem, na němž byla instalovaná slavná M6, pojízdná nožní zubní vrtačka s pěti rychlostními stupni a s pětným chodem, a když oznámil zběhnuvším se dětem, že ani nedrátuje hrnce, ani nebrousí nože, ale že vrtá zuby, stávalo se mu, že se děti rozutekly do lesu. Z této doby právě pocházejí jeho zdravotně osvětové písně s dentální tematikou. Cimrmanovi obdařenému silným hlasovým fondem pak stačilo zaspívat některou z těchto písní a brzy se malí zvědavci začali trousit zpět. V Cimrmanově zápisníku jsme našli tři jejich texty. Pane kolego Bouše, ty texty, jak jsme se domluvili. To je ale novina. Vy jste ale říkal, že se naučíte číst. To je ale novina. Ale však jste říkal, že už to umíte. To je ale novina. Mlynářovi z Vojtovi popraskala sklovina. Teď je u dentisty s prosíkem, tak dopadne každý, kdo se rýpe v zubech hřebíkem. Tak dlouho Vojta mlsal karamely, až mu všechny zuby spráchnivily. Novému dělá pan Kalista, zručný to český dentista. Zásluhou této protézy kouše zas Vojta ho vězí. Poublý chlapec záhy se spraví, dentistu Kalistu z dálky již zdraví.
Ale dohodli jsme se, že 3 přečtete. Nebojte se. Dobře, jestli jste nezapomněl. Nebojte se. Nebojte se u dentisty, je-li jeho pohyb jistý. Je-li ale celý roztřesený, takový dentista nemá valné ceny. Ledaže se s dentistou třese i pacient, pak to vyruší schodný kmitový koeficient. Vrátíme se teď ale k tajemství Cimrmanova dlouhého kroku. Na dušičky roku 1901 koupil Cimrman věnec a svíci a vypravil se vlakem do Vídně, aby zjistil, zda jeho rodiče ještě žijí. Většinu cesty hleděl zamyšlení z okna a všiml si zvláštního jevu. Dobrá polovina hlídačů strážních domků u trati má špatný chrup. Někteří salutovali vlaku s ovázanou tváří šátkem, jiní cenili na cestující své bezubé dásně. A tehdy si Cimrman uvědomil, že tito lidé připoutaní dnem i nocí k železničnímu provozu potřebují jeho M6 daleko více než lidé ze Samo. A tak i hned Sodoma ve Vídni zjistil, že jeho rodiče jsou ještě naživu, prodal věnec i svíci a za stržené peníze si nechal zhotovit speciální litinové kolo pro svůj zubařský trakař. Kolo svým profilem umožňovalo jízdu po reálné železniční koleji a tím začala jeho dentistická mise po vechtrovnách a malých nádražích. Představíme-li si, že za 7 let oběhl takto se svým trakařem celou českomoravskou železniční síť, měřící tehdy 6280 km, a že vzdálenost mezi Pražci rakousko-uherských železnic činila přesně 90 cm, je Cimrmanův krokový defekt vysvětlen. Na závěr zbývá už jen dodat, že poté toho 1. září roku 1908 zaskočila změna jízdního řádu z letního na zimní. Dostal se Cimrman se svým trakařem před rychlík Praha-Budějovice a v zoufalém úprku se supící lokomotivou zádek vykolejil v polích u staničky Středoplky. Tamního vechtra Přemysla Hájka pak strávil na lůžku celou zimu a napsal tam svou hru Švestka, kterou uvidíte v druhé části našeho večera. Děkuji vám za pozornost. Vážení přátelé, pozdržme se ještě u dentistického tématu. Znechucen a unaven zubařským drmácením po mlýnek a vechtrovnách, napsal Cimrman příručku s poněkud pesimistickým názvem Zuby, pohroma, huby. V úvodu se až rohačky obořil rovnou na Pána Boha. Přiznal mu, že lidské tělo jako celek je dokonale fungujícím agregátem, až na jednou součástku, a tou je právě chrup. Nechápal, proč nástroj sloužící pouhému mechanickému drcení potravy obdařil stvořitel něčím tak nepotřebným a zákeřným, jako jsou nervy. Proč by zuby, ptá se Cimrman, nemohly být nějakým druhem necitlivé rohoviny, jako je třeba kopyto či kravský roh? Kousáním by se takové zuby obrušovaly, ale stejně jako například nehty by neustále dorůstaly. Cimrman dále píše, i starý člověk by s takovými ústními paznehty dobře vypadal, správně artikuloval a bez potíží žvíkal. A co je nejpodstatnější, tato mnou navrhovaná zubní kopyta by nikdy nebolela. Podobně jako Sigmund Freud uvádí Cimrman řadu příkladů ze své bohaté praxe. Jestli pak se, pane Bože, díval, dá se Cimrman chybujícího stvořitele, když jsem v prosinci loňského roku přijel k výdači trati v Poříčanech Josefu Málkovi. V boční cihlové stěně vechtrovny vzela díra, jak nešťastný železničář celou noc tloukl hlavou do zdi. S jeho osmičkou v pravodole oteklé dásně jsem kleštěmi nepohnul. Uvázal jsem jej tedy nešťastníka za inkriminovaný zub k závoře a díky dobrému zpřevodování zvedl jsem ho za ní nahoru. Zub však nepovolil. Teprve, když sebou visící málek trhl, jak zasalutoval projíždějící kolínské sedmičce, osmička povolila. Fenomén bolesti nebyl jediným zlem, které Cimrmana trápilo. Potýkal se i s případy, kdy se k silné bolesti přidalo ještě něco silnějšího. Strach ze zubaře. Velice názorně to ilustruje případem
Vechtra pekárka z Končic u Vrchlavy. Cituji. Pekárek mě ke mně několikrát zoufale telegrafoval, že ho nesnesitelně bolí zub. Bylo mi jasné, že se jedná o trojku vpravo nahoře, neboť jiných zubů již pekárek neměl. Neprodleně jsem se za ním vypravil, abych jej bolestivého solitéru zbavil. Když jsem však dorazil na místo, našel jsem vechtrovnu prázdnou. Viděl jsem dobře, jak příšerně se mne pekárek bojí. A tak jsem volal, pekárku, vylez, vím, že jsi tady. A abych jej vylákal z úkrytu, uchýlil jsem se i k malé lži. Pekárku, mám nový vynález, bezbolestné kleště. Nevěřím vám, ozvalo se pod podlahou. Zvedl jsem poklop v rohu vechtrovny a pekárka jsem za límec vytáhl ven. Vtlačil jsem ho násilím do židle, sedl jsem mu rozkročmo na klín a stiskem čelistního kloubu jsem mu otevřel chrtán. Tu se však ukázalo, jakou sílu dokáže člověku probudit strach. Pekárek se vzepjál, smíkl mnou do kouta a vyrazil ven. Pronásledoval jsem ho podél železničního pešunku dobrý kilometr a když jsem ho už držel za šosy, vytrhl se mi a naskočil do kolem projíždějícího osobního vlaku. Naskočil jsem též a došlo k riskantní honitce po střechách vagónu, která skončila až na tendru za lokomotivu. Povalil jsem pekárka na uhlí, zasekl mu paži, ale teprve s pomocí strojvedoucího, topiče a jeho lopaty s lokálním anestetickým účinkem se mi podařilo pekárku špičák extrahovat. A já se tě, pane Bože, ptám, takhle jsi to přál? Činorodý Cinnumann však ve své práci nespokojil jen stížnostmi a omily, jich se dopustil nejvyšší konstruktér. Jeho snem byla dokonalá zubní náhrada. Problém byl materiál. První pokusy dělal Cinnumann s ocelí. Ocelový chrup dobře kousal, byl však těžký, železo vylučovalo do úst odporné chuťové látky a v lidně nepůsobil ani ocelový úsměv. Lepších výsledků dosáhl s hliníkem. Jehož měkost kompenzoval Cinnumann na kousacích plochách alpakou. Tato protéza byla vzhlednější, lehčí, dobře zpracovávala potravu, ale mezi hliníkem a alpakou vznikal elektrický článek. U ústek to pak vyvolávalo nepříjemné brnění a v noci tyto zuby dokonce svítily. To bylo na jednu stranu praktické, neboť uživateli této zubní náhrady stačilo otevřít ústa a mohl bez potíží číst. Ale na druhou stranu se rodinní příslušníci, zejména děti těchto čtenářů, báli. Volali, babi už nečti, dědo zhasni a podobně. Dá se říci, že v hledání vhodného materiálu pro zubní náhrady Cinnumann neuspěl. Pokud nepovažujeme za úspěch jeho jednorázovou protézu Veselý železničář. Stejnomená akce Veselý železničář proběhla na trati Vídeň Praha v roce 1907 u příležitosti císařovy plánované návštěvy českých zemí. Ministerstvo drah vědělo, že František Josef I. má rád zdravé a spokojené státní zaměstnance, stejně dobře však vědělo, v jak žalostném stavu je chrup většiny z nich. Proto objednalo u Cinnumanna 750 levných zubních protéz z bílé sádry k jednorázovému použití. Nádražní personál je měl nasadit právě na těch několik vteřin zářivého úsměvu, kterým pozdraví stařičkého mocnáře v okně projíždějícího vlaku. Ale co se nestalo? Císař byl náladou na trati nadšen do té míry, že poručil v Benešově zastavit, aby přednostovi stanice osobně potřásl rukou. Na to však nebyla Cinnumannova zubní náhrada konstruována. A když měl přednosta Jaromír Dušek odpovědět na císařův dotaz, jak je u dráhy spokojen, místo odpovědi mu vyšla z úst jen bílá kaše a poprskal mocnáře sádrou. Děkuji za pozornost.
Petravci. Vážení přátelé, ve hře Švestka, kterou uvidíte po přestávce, diváci Cimrmanovi kočující společnosti shledli prvně o Velikonocích roku 1912, použil Cimrman jednu scénickou novinku, a to hereckou masku. Byl to bezesporu důsledek jeho cesty do Japonska. Cimrman navštívil zemi vycházejícího slunce jako dealer firmy Neres Trutnov, která vyráběla jídelní příbory. Měl za úkol přesvědčit Japonce o výhodách pojídání pokrmů vidličkou a nožem. Pro tento účel si nacvičil vtipný výstup, který předváděl v topících restauracích. Nechal si přinést dvě misky rýže, psací stroj a šachové hodiny. Stiskl časový spínač a předvedl, jak neúměrně dlouho trvá pojídání se rýže tyčinkami. Pak uvedl v chod druhý hodinový stroj a během několika sekund zhltil obsah druhé misky nožem a vidličkou. V ušetřeném čase usedl k psacímu stroji a napsal báseň. Tu potom úžasným hostům restaurace přečetl. Přestože tyto básně nebyly umělecky na výši, kdy často vznikaly během jedné minuty, a přestože byly v češtině, sklízeli od stolujících Japonců uznalý potlesk. Pro zajímavost aspoň jednu z nich vám přečtu. Yamaha, Yamaha, s tyčinkami námaha. Fujiyama, Hirohito, příbor Neres, rychle sní to. Okinawa, Trutnov, Kurili, Tora, Tora, Tora. Během svého pobytu v Tokiu navštívil Cimrman i tradiční japonské divadlo No, kde mužští herci předvádějí ženské postavy pomocí masek. Po návratu do vlasti se mu tato inspirace velice hodila. Čelní protagonista jeho hereckého souboru, Ota Falk, který ženské role po léta v jeho hrách stvárňoval, stal se totiž s ubíhajícím časem prakticky nepoužitelný, neboť na jeho povadlou tvář, plnou hlubokých vrásek a vysokých bradavic, bylo každé líčidlo krátké. Cimrman se proto rozhodl vyřešit problém maskou. Ukázalo se, že maska přináší řadu výhod. Jeden herec mohl v jednom představení rychlým střídáním masek zastat několik ženských rolí. Takto sehrál Ota Plk například šest žen Jindřicha VIII., všechny veselé paničky Windsorské. Z dámských masek si Cimrman postupně vytvořil celou kolekci, kterou vlastně pokryl základní ženské charakterové rysy. Každá maska dostala své jméno, tak například byl nevinný Kvítek, blbá Julča, děvče z Dolíčky od Neštovic, stará pana, mladá pana, surová Marta, Jana z Myslivny, Jana z Arku, dáma s kaméliemi, dáma s migrénou, chudokrevná Soňa a vzpůrná Aneška. Tady snad jednu takovou poznámku. Tato maska trochu dusila, takže herec pod ní vydržel sotva jednu hodinu. Proto ji přezdívali Aneška hodinová vzpůrná. Kolekci masek potom uzavírá šilhavá Olina, Pavlína Diblík a mužatka Irma. Tyto masky se nakonec proslavily jinde, než na jevišti a spíše v negativním slova smyslu. Cimrmanův sklad kostýmu a rekvizit byl totiž těsně před první světovou válkou vyloupen proslulou bandou Zenofivky, která použila kostýmu a škrabošek ke své trestné činnosti. A tak v dobovém tisku můžeme číst smutné titulky jako Nevinný Kvítek znásilnil nezletilou, nebo Šilhavá Olina trefila omylem svého komplice, nebo Jana z Arku přepadla listonoše z Dobrušky, nebo konečně do trezoru agrární banky se úspěšně protunelovala blbá Julča. Já vám děkuji za pozornost. Už? No. Co je? Švesku.
vítám, milí mladí přátelé. Musíme si uvědomit jednu zásadní věc, že hra Švestka je hra o stáří. A stáří mýho autora je bohužel umělecká úroveň této hry poznamenána. K neduhům stáří, postihující zejména intelektuály, patří dvě zásadní vady komplementárně propojené. A to neschopnost myšlenku udržet a ta druhá je neschopnost myšlenku opustit. Já jsem si k tomuto tématu tady připravil pár bodů jen tak načrtnutej, takže já vás uvedu do toho problému, toho stáří. Takže tou první vadou trpěl svého času profesor Zdeněk Nejedlý, zejména na sklonku svého života, když mluvil tak, jak se říká, spatra. Tak on například začal přednáškou o husitském hnutí. A řetězcem nejrůznějších asociací se dostal k rekreaci ROH, prodané nevěstě, plnění plánu ve výkupu brambor, až skončil třeba tradičním poděkováním straně a vládě například za dostatek citronů na vánočním trhu. Vidím tady hodně mladých tváří, vy asi možná ani nevíte, kdo to Zdeněk Nejedlý byl, ale vy starší, někteří teda, byste si mohli pamatovat jeho pravidelné rozhlasové promluvy. Jmenovalo se to Na okraj dne a běželi na stanici Praha a on v 60. letech minulého století byly uváděny a shodou okolností v 80. letech běžela repríza těchto pořadů. Bylo to neděli co neděli, ale teďka už nevím přesně, kdy to bylo, kolik hodin, ale když si na ty jeho promluvy vzpomenu, tak to bylo někdy kolem dopoledne, protože vždycky se mi vybaví vůně svíčkové, kterou v té době moje maminka připravovala. Víte, já jsem totiž jako student. Ne, počkejte, já to budu na pravou míru. Já jsem studoval v Praze a vždycky jsem na víkendy, naše rodina pochází z venkova, tak jsem vždycky na ty víkendy za rodiči jezdil na naší chalupu. A na tu svíčku samozřejmě. No, já říkám na víkendy, ono se stálo, že se někdy přijdu na neděli, protože, a to vy mladí už taky asi ani nevíte, že dřív byla doba, že byly povinné pracovní soboty. No. To několikrát do roka prostě se stalo, že byla sobota normálně běžný pracovní den, muselo se do školy a do práce. A je sice pravda, že to vyučování bylo kratší, no nicméně do té školy a do té práce se prostě muselo. No ale nemyslete si, ono to těm lidem docela vadilo, protože v té době byl velký rozmach toho chalupaření. A byli to vesně ztratí Pražáci, že ho vyjížděli na ty víkendy na tu chalupu a teď si jen toho den ubrali, tak prostě se stávalo, že někteří ty Pražáci, prostě, když to měli dát, tak už prostě na tu chalupu nejeli. No ale abych se vrátil. Já jsem tady na chalupu jezdil. Ale ne, počkejte, já jsem prostě, mně to nebylo to pravé chalupaření, já jsem prostě jel za rodiči na tu chalupu, na ten víkend z té školy. A hlavně tedy na tu maminčinu svíčkovou. Vidíte, už jsme se u toho tématu té svíčkové. No podívejte se. Ona to vždycky pravá svíčková nebyla. To je nutné si uvědomit, a to už si málo dneska uvědomuje, že byla doba a ta doba zase není až tak daleko, kde bylo maso velice vzácné. Zejména hovězího byl naprosto nedostatek. To se zeptejte svých babiček, kdy vám to potvrdí, že svíčkou jste prostě na krámě neviděli. Jo, neviděl, nebyla prostě, nebyla tam, někde byla schovaná, ale normálně nebyla. Normálně lidi prostě nebyla. Tak se stávalo, že maminka nahrazovala to hovězí králíkem, jo? Protože králík je samozřejmě dostupnější na venkově, že jo? No ale někdy ani ten králík nebyl. Tak jsme s tatínkem zaběhli do lesa na lišky. Na lišky, že jo? Vy se divíte, protože dneska lišku
plese nezavadíte, ale já pamatuju dobu, kdy se na lišky chodilo s kosou a sluší. Liška to byl takovej lesní plevel, do toho se prostě kopalo. Takže... Jo, nejedlí. Nejedlí, no to je správná připomínka, ano. No nevěřil byste tomu, že ještě dneska existují mykologické atlasy, které považují lišku za nejedlovou? Se právě bavíte, ale já tedy samozřejmě nejsem žádný smotlak, ale je sice pravda, že liška je ustravitelná, ale se dobře připraví, je to výborná jedlá houba. Takže pane kolego, děkuji, ale tohle je opravdu nesmysl. Tady škrtku. Takže jedlí. Zdeně. No, ale to už jsme opravdu odbočili, kde jsme to? Jo, tak to husitské hnutí. No, podívejte se. Názory na tuto epochu se opravdu různí. Oproti dřívější glorifikaci husitského hnutí, je tedy pravda, že se opírala o pojednání Františka Palackého a v popularizační rovině i Jiráska. Se dnes přikláníme spíše k tomu kritičtějšímu názoru, který zastával ve svém díle za komunistů zavrhovaný český historik profesor Josef Pekař. Pro vás mladší asi zase zcela neznámé jméno, ale já si pamatuju, můžu malou odbočku, pane kolego? Já si pamatuju, když jsem ještě pravidelně přisedal do přijímacích zkoušek na filozofickou fakultu, tak jsme tam měli, teďka už nevím, proč je tam přestali zvát. No to je dobře. Tak jsme tam měli uchazeče o studium, který právě dostal otázku na profesora Josefa Pekaře, ale ne, že bychom se ho zeptali, profesor Josef Pekař, řekněte nám, co o něm víte. Ale ne, jeden ten z komise takhle vstal, na ní ukázal, že Pekař. Takhle, jak mě vidíte, Pekař. Ten student se zarazil, protože nevěděl, co se po něm vlastně chce. Ale potom, jo, a to je zajímavý, on byl zrovna na brigádě v pekárách té době. Ale pozor, nebyl to hloupý chlapec, byl z Prahy. Počkejte, jestli já se nepletu, jestli on nebyl z Brna. Ne, Pražák to byl, jasně, z Prahy byl určitě. Teď si pamatuju, jasně, Pražák. Pražák. Profesor Albert Pražák. Vidíte, zase nedoceněná osobnost. Nejenom tedy literární vědec, dobře jste mi ho připomněli. Nejenom literární vědec, ale hlavně předseda České národní rady. A nemyslete si, oni to v tom 45. roce, v tom pražském povstání neměli vůbec lehké. Vemte si například otázku Vlasovců. Co to bylo na konci druhé světové války za problém? No, protože rudá armáda za dveřmi a Vlasovci v Praze. Já jsem tolerantní člověk. Pro mě zaměňující každý chodí osvíjený, jak chce. Vy si tu hlavu úplně neoholí, tomu se nedá říkat účest, že jo? Nebo když si nechá na hlavě narůst nějaké jiné zvěrstvo, pane kolego Berčáku. No ale, aby to... My máme v rodině podobné neštěstí v tomto směru, protože já mám například synovce, ten si nechává narůst vlasy dlouhý jako ženská. Pak to splétá do takových těch culíčků, jo. Znáte to? Ono to potom splsnatí. Umajit se to nedá, učesat se to nedá. Co já se mu nadomlouvám. Vyčerpávají. Ano, je to vyčerpávající. Nakonec jsem si řekl, konec konců je to jeho hlava, co já se s tím uročil.
Se si mu rozčilovat, já tu svoji hlavu mám starosti až na dva. Nyní před přestávkou si zaspíváme. Objevili jsme totiž Cimrmanovou píseň s železniční tématikou. Patří do rodu písní kramářství a je zvláštní tím, že je nezvykle dlouhá. A její melodii tvoří jen dva tóny v intervalu pouhého půl tónu. Skladatel Jaroslav Uhlíř, který tuto píseň zrekonstruoval, je na pochybách. Zde je to znakem Cimrmanovy geniality nebo stařeckého úbytku tvůrčí sil. Konečně posoudíte to sami. Děkuji vám, pane kolego. Starejte se laskavě o sebe. Šel nádražák na blíč. 16.05, kdy projel nákladní vlak na Prahu, uchopil hradlař Karel Berkan, opustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný slunečný den, traťový smršek se zelenal, bohatými trsy, odkvetlých pampelišek. V Poříčí, šel nádražák na míči, mezi Pražce, než příští vrak profičí, bude více králičí, dávno v tašce, dávno v tašce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Jak Verka podřezával trsy mlíčí, všiml si, že není na trati sám. Nedaleko vjezdového návěstidla spatřil Marie Reskovou, která pevně rozkročena v kolejišti, plnila mlíčím svůj proutěný koš. Nádražák zakřičí, kam to chodíš na mlíčí, kam to chodíš na lupení. Starej se o sebe, řekla madla pro sebe, ale Verka hluchý není. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou tam městnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou tam městnáni švarní mládenci. Hradlař Reskové vysvětlil, že na mlíčí, které u dráhy má nárok on, jelikož je také u dráhy. Ale žena se dál oháněla kudličku a když mu pak doslova pod rukou odřízla nejlepší trs, Berka zrudl a v slunci se zablízkl jeho nůž. U Božáku za rudlí, chceš-li, tak pojď na kudli, a jsi zmoňácká ty svině. Dráze patřej mašiny, všechny tašce a šíny, ale míčí obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Tou dobou je změněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jeho západní dráhy, doktor Václav Kulihrad. Byl to čerstvý vdovec a kuchal se pohledem na tu naši malebnou českou krajinu. Ještěže si vybral inspekt cestu právě dnes. Na nože, nedošlo jen proto, že čísa jasná věl mezi ně. Inspektor státních drah, doktor Václav Kulihrach, na drezíně. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Kdo z nás všechno není chovatel, ani inspektor nebyl výjimkou a proto měl pro oba zápasící pochopení, aby zabránil dalším sporům, všechno mlíčí zabavil, neboť měl doma malokov statných českých strakáčů a své služební cesty rád spojoval s cestou za krmení. Povídá ty kadle, ty máš službu na hradle, ať už si tam, ať už si tam. Vás madlo, s očima jak zrcadlo, doufám víckrát nenachytám. Na železnici
dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci, na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Nad Pišutkem se rozhostil vlahý podvečer, kolejnice vyřáhly odpoledním sluncem se leskly a vzduch nad nimi se tetelil. Telegrafní sloupy podél trati učili svou monotónní píseň dále, doprovázenou stakatem srčků a zvonkohrou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Berka spěchá na hradlo, aby pohnul semaforem. Když návěst přepíná, jede kolem Drezína, ani matla s inspektorem. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Živá cestující osoba, to je něco jiného. Ona něco řekne. Já něco řeknu. Pak zase ona něco řekne a já se zasměju. Nebo já něco řeknu a ona se zasměje. Ale taková cestující osoba, jako je tenhle motička, to máte lepší telegraf. A motičky to máte. On něco řekne. On něco řekne. Já chci něco říct a on něco. Já chci zase něco říct a on něco říct. Jsem rád, že spí. Ale za 5 minut přijede vlak a já musím zavřít závory. Že bych je zavíral nerad. Nerad je zavírám jen tehdy, když je tu někdo takovej jako tenhle motička. Nepřijel Přemek? Ne, nemusíte jim říkat, nepřijel. To byste tu takhle nestál, protože Přemek, ten by se s vámi, jak se patří, přivítal. To on vždycky. Dovolíte, abych vám potřásl pravicí a už je zle. Co vám budu vykládat, to vidíte sám. Jste se smířil s tím, že vám nemůžu říct, proč jsem tady? Já vím, že jste zatím okukoval ten můj pytel, co? Říkal jste si, proč ten člověk cestuje s prázdným pytlem? To on asi pro něco jede. A možná, že jste do něj i nakoukne. A jdete na to správně, jenomže pro co jede? A to já vám právě nesmím říct. To by mi bratranec dal. Jo, říkal jsem vám, že Přemek je můj bratranec. Říkám. Taky není žádné tajemství. Tajemství je, proč jsme si s Přemkem dali sraz zrovna tady. A nebojte se, jede Přemek a dovíte se. 11. A haleme se. Zastavila. To jí staví jenom na požádání. Tak to musel někdo požádat. Dobrý den. Dobrý den! Tak vy jste nový vechtr? Ano, již 3. rokem. A dovolíte, abych vám potřásl pravicí? Ale to musíte zvednout čránky, človíčku. No ano. Všechno jako zastane. Vechtr
slavná švestka Šranky Hrad. Vy si patříte, mladý muži, kdo poslal tenhle hrad? To vím, nějaký Hájek, co tady sloužil ještě před Fialou. A jestli pak víte, kdo tamhle na tom místě udělal patový důlek a vypil do něj švestkovou pecku? Taky Hájek. Taky Hájek. A teď nejtěžší otázka. Jestli pak víte, kdo jsem já? To netuším. Taky Hájek. Taky jste taky Hájek. Přemysl Hájek, Vechterové službě. Kamil Patka, Vechterové službě. Těší mě, moc mě těší. Tak to vidíte. Tak já budu se... Takovej let jsem tu nebyl. Já budu se zapsat ten vlak. Jo, to je nutný, podjezd do vlaku i hned zapsat. Předoplky, zastávka. Píši pravou rukou. Co jste říkal? Že píše pravou rukou. Ale to já taky. Na tom není nic vážného. Většina lidí na světě píše pravou rukou. Že bych šel dovnitř a zapsal to. A víte co? Já půjdu s váma. Třeba tam ještě někde najdeme moje zápisky. A podívejte, tohle je můj rukopis. To dnes krásně čitelný. To už je Fialu rukopis, no to už je horší, ale taky dobře. Pište, pište, na mě se neohlížejte. Kamile, víte, že máte opravdu nejvící rukopis? Když píšu levou rukou. Píšete levou rukou? Vy jste říkal, že píšete pravou, ne? Jak mě? No to je těžký človíčku, když si neumíte vybrat ruku. Nechcete si sundat ten ruksák? Vidíte, já mám ještě na zádech. Mohl byste mi pomoct tím popruhem. Ten jsem koupil v Praze. Je lehký, že? Že bychom ho někam položili. A pojďte dáme o tady pěkné štejnu. Ať je porus. Ale človíčku, to mi budete muset pustit ruku. Víte, ona srdečnost je pěkná vlastnost. Ale nic se nemá přehánět. Jste rád, že jsem přijel, že jo? Já to znám. Nejste žena chvíli? Ne. No jo, to je osud Vechtrů. Věčně sám. Nemůže se nikam hnout, ani do hospody, ani do lesa na houby. Pořád přikován k závorám a telegrafu. Co? Nikdo ho nezastoupí a jiný to nebude. Proč myslíte, jsem mladý, zdravý? Taky jsem si představoval, že mi tady z vlaku vystoupí hezká, hodná, věrná, milující, cestující osoba, samozřejmě ženského pohlaví. Chytrá, pracovitá, vařit by uměla, závory by uměla, morzovku by uměla. Ano, ano, vystoupila mi tu jedna, měla všechno, jak jsme říkali. Hezká, hodná? Ano, ano, jenom tu jednu důležitou věc. Věrná, milující, cestující? To všechno bylo. Jenom jedna jediná maličkost to zhadila. Vaření. Morzovka. Nezvládla. Nezvládla. Chtěla, snažila, plakala, nezvládla. Dám vám příklad. Říkám, Hermínko, jedna tečka znamená E. To pochopil. Druhý den jsme probírali měkké i dvě tečky, že ano? Já ji nezahlcoval, jedno písmeno za den jsme brali. Pak říkám, Hermínko, kontrolní otázka, dvě tečky, co to znamená? Jestli pak víte, co mi odpověděl. No, měl jste asi smůlu. Já ale pevně doufám, že tady jednou zastaví ten správný vlak. Chtěl bych, aby to bylo děvče krev a mlíko. Blondýnka s černou sametovou stuhou ve vlasech. Blondýnka, krev a mlíko, čo vy máte, ale požadavky, to se s tím ženěním rovnou rozlučte. Krev a mlíko. Tak jste přijel, po nový době se podívat. Ano, tak ty víte, přijel, no chtěl jsem to zase všechno tady vidět, ale hlavně tedy jsem se přijel podívat. A
teďka, kdybyste mě zabil, tak si nespomenu, na co jsem si to hlavně přijel podívat. Tak na vechtrovnu. Taky, to taky, ale hlavně... Na koleje. Na to. No polídejte ještě. Na tenhle hrad, co jste postavil. Ještě dál. Na tuhle starou švestku. Ano, Kamile, díky, Kamile, hlavně kvůli tomuhle stromu jsem přijel. No, to se nedivím, ten má dobrý švestky. Co nesním, to zavařím nebo usuším. Taky povidla z ní dělám. Ano, tak s tím je konec, Kamile. Myslíte? Podívejte, co jich letos zase má. Má, ale vy už je česat nebude. Neříkám, když nějaká spadne na zem, vy se berete. Jako bych nic neviděl, nejsem nelida. Ne. Tuhle švestku od jak živa česal Vechtr. Fiala jí česal. Fiala ano, protože za Fialy byl drážní inspektor, nastoupil už po smrti. Ale já, který jsem tu švestku zasadil, jsem ji nikdy nečesal. No a kdo jí česal? Inspektor nastoupil. Jen si to zkuste, Kamile, představit. Vždycky, když přišel čas švestek, zastavil mě to na koleji Drezína, Vystoupil a Vystoupil? Nebo nastoupil? No nastoupil, vystoupil. Co je na tom tak složitýho? A s ním čtyři jeho rozežraný haranky. Teď se na to vrhli a ten strom, který jsem zasadil vlastními ústy, kropil vlastním potem a hnojil Kamile vlastníma hnojivem, mi před očima očesali do poslední švestičky, pak jsem si naskládal ty tašky, rucaky, košíky, nažraný haranty do Drezíny, nastoupil, to je ufám jasný. Řekl, za rok naschledanou, a pak to ještě nahoře vykázal jako revizi. Že si to nastoupil, dovolil? Nastoupil, dovolil. Očesal, naložil, odvezl, vykázal. Debil. Tak to je pěkně smutné. Je, ale má to šťastný konec. Pro vás tedy nevíste dočesal. Jak to? Já jsem vám totiž neřekl to hlavně. Poslechněte si, co mi napsali z ministerstva na moji žádost. Ministr železnic prodává panu Přemyslu Hájkovi Vechtrovi VV švestku v zahrádce u staničky Středoplky za 15 korun rakouských. Nebudu-li strom očesán do 30. září 6 hodin odpolední, což je dnes, propadá úroda dráze. Vedoucí oddělení stromy utrati Krištof nastoupil. Nastoupil je na ministerstvu? Vždy jste říkal, že je po smrti. Nastoupil Richard je po smrti, tohle je Krištof, jeden ten jeho harant bydlí. V Polžicích nebo v Bezdružicích. Říkáte tedy, že již neochutná? Neříkám, že neochutnáte, říkám jen, že tou úrodou disponuji já. A co žebřík? No, žebřík. Vždycky byl tamhle vzadu za Vechtrovnou. Ano, vidím, ho je tam. Ano, ale to je drážní žebřík. A tím zase disponuji já. Klidně si s ním disponujte. Opřete si ho třeba tady o ten telegrafní sloup. Vezte si nahoru, dolů. Já ten váš drážní žebřík nepotřebuji. Jestli pak víte, milí disponente, kdo přijede příštím vlakem? Ne. Sváťa Pule, říká vám to jméno něco? Ne. To bude on. Sváťa Pulec, slavný český horolezec, zvaný Bivak, sedmkrát pokoří Milešovku a dnes pokoří Švestku. Ošlehaná tvář, ostříží oko, tělo jeden pletenec svalů a ne žádný primitivní drážní žebřík, ale lana, kladky, závory, skoby, háky, závory, cepíny, závory! Ježišmarja! Ty mě tak vyvedl z míry, že teď musím zapsat příjezd zároveň s odjezdem. A měl jsi to udělat zvlášť. Sváťo. Můžu? Můžeš, spouštěj. Půjdi. Máš ho? Mám. Sváťo, Vivaku, si to ty?
jsem. Co se ti to stalo? Spal jsem z Benešovky. Na hlavu. Po osmí se to zkrátka nepovedlo. No a co ta moje švestka? Všechno mám. Lana, skoby, háky, cepí. A mám to i v čo odvejs, podívej. No to je krásný. Tak tě tady vítám, Sváťo. Rád tě vidím, Cepku. Já, to je let. To je let, co jsme se neviděli. 30 let znám. 30 let se známe. 30 let znám, vím to. A zase do toho spadnu. To bude tou Milešovkou. Co jsi říkal? Ale o té Milešovce, jak jsem spal. Ano, to je malér, Sváťo, to je malér. Ty poslíš Třemku a ty no. Se tady se všema přivítal. No jo. Tady, hele, tady jako mladý vechtr. No, počkej, a co tady ten pán? Jestli pak si mu podal ruku. Ježišmarja, víš, kdo to je? To je můj bratranec Motička, já vůbec nepoznám, jestli je to nějaký cizí děde. Ale koukám, že spí, nebudeme ho budit. Ale to by ho mrzelo, Přemku, kdyby si mu ani ruku nepodal. Pojď, probudíme ho. Sváťo, to má čas. Ale jen si nemysli. My očešeme švestku, odjedeme a on se potom dozví, že si se s tím ani nepřivítal. Sváťo. Kamaráde, já jsem tak rád, že jsi přijel. Hele, tohle já si nebudu rozvědomit. Pane Motička, haló, pane Motička. Podívejte, jaký mám krásně čitelný rukopis, když píši pravou rukou. Pane Dráha, probudil byste nám pana Motičku. To bych nedoporučoval, já jsem rád, že spím. Jenomže tady kamarád by se s ním potřeboval přivítat, rozumíte? S vámi se nevítal. No vítal. Tak se víte, o čem yes, mluvím. Jo, kamaráde, já jsem tak rád, že jsem zase tady. Pane Motička, probuďte se, pane Motička. Ale to jste nemuseli. Ale kecej a pěkně byl tak vypolej ruku. Šup. Přeme, je to dále. Jako by se stalo. To mi ani ruku nepodáš. Vlastní bratrané, z 10 let jsme se neviděli. Podívej se, Přemku. Jsou národy, které si ruku vůbec nepodávají. Například Japonci. Ukloní se a dost. Nebo křováci. Vystrčí hlavu ze křoví, zamávají si a zase zalezou. No, tak se do toho dáme, ne? A do čeho jako myslíš, Sváťo? Nebo eskimáci. Ty mají rukavice, palčáky. No a sundavej v té zimě rukavice. Tak přece kvůli čemu jsme sem přijeli? Tak si třou nos o nos. No a kvůli čemu jsme sem přijeli? To je totiž jediný, co jim z těch kožešin kouká, víš? Ty to nevíš. No tak vím asi. Jenom teď momentálně mi nechce naskočit, co máš konkrétně na mysli, víš? No tak přijeli jsme sem přeci kvůli tvý švestce. Je díky, Sváťo. Tak se do toho dáme, co říkáš? Podávání rukou, to má svoje pravidla, nemyslete si. To není jenom natáhnout ruku a dost. Tak jak bys to viděl, Sváťo? No tak v první řadě by to chtělo žebřít. Dáma podává ruku vždycky jako první. No? Tak to bude kámen úrazu, Sváťo. Pokud ovšem před ní nestojí jiná dáma. Je tady totiž dispon. Starší dáma podává ruku mladší dámě nikdy naopak. Co jsi říkal? Že starší dáma podává ruku. Že je tady disponent. No, to znamená co? To znamená, že záleží na mě, komu žebřík půjčím a komu ne. Právě jsem se na to ptal kolegy z vedlejší stanice a jasně mi tady sděluje, že bych byl blázen, kdybych žebřík půjčil. Kdo to psal? Výpravčí Tumpach. Tumpach, tak on ještě slouží, dědek stará. No to je ale rukopis. Je to rozklepaný rovnou čárku, neudělá. Milí Kamile, přede mého telegramu přijmi upřímný pozdrav ze sousední stanice. Jinýmu bych žebřík půjčil, ale Hajkovi naser!
stumbachem takovéhle věci, služebním telegrafem. Helejte se, drážní telegraf, a to byste měl znát, je určen pouze ke služebnímu styku. Veškerá soukromá sdělení jsou nepřípustná. To není žádné soukromé sdělení. Ne. To je vyžádaná služební informace z tam drážního žebříku. No, vyžádaná služební informace. Pán jo, pán smí poradá mě ruku jako první, jedině tehdy. Je-li tato tak mladá, že by mohla být jeho dcerou. Já ti dám vyžádaná služební informace. Hele, Přemku. O tom jsou celý knihy. Přemku, no, vykašleme se na jeho žebří a hodíme tam lano. A na co lano zpátky? No, na větev. Přehodíme lano přes větev a uvážeme na někoho. A na co poš, lano? Na větev, přehodíme lano přes větev a uvážeme na něj koš. Počkej, sváti, počkej, počkej. Ty zase vidíš jenom ty svoje horolezecký věci, víš. Ale my tady řešíme úplně jiný problém. Ale jaký problémy? No, že nemáme žebří. No, lidi, o tom mluvím. Ty mluvíš o nějakém laně, o nějakém koši. Já přeci mluvím o žebříku. Ať to spolu přeci souvisí. No a jak to spolu souvisí? Přemku, proč jsme sem přijeli? Já s košem, ty s ruksakem, motýčka s kytlem. A je to venku. Vidíte to, Kamile? Já vám to říkám. Přijede Přemek a dovíte se to. Tak Přemku, řekni mu, na co mám ten pytel. Ty máš pytel. A jaký, podívej? A na co ho máš? Přemku, říkal jsi, že se rozdělíme na tři díly. A co na tři díly? Švestky přece. Je díky, sváťo, díky. Víš, já toho mám víc. Takže, Kamile, rozhodné slovo. Vy nám ten žebřík nepočíte? Ne. Čestné slovo? Čestné slovo. Závory, knížka. Takže, sváťo, žebřík definitivně padá, víš ty, Kamile? Já budu muset zavřít ty závory. No, zavírejte. Ale my si víme rady. Košíček přivážeme na nějaký tento hák, zavěsíme na větev a můžeme začít česat. Já budu muset zapsat ten vlák, pane Hájek. To jak vás znám, to zase budete zapisovat levou rukou, co? Radši bych pravou. Spáně půjdu podívat, jestli to bude lepší než minule. Poslyšte, pane Pulec! No? Já jsem znal nějakýho doktora Žábu. Nejste vy jeho syn? Ne, ne. Můj otec je taky Pulec. Otec Pulec, dítě Pulec. Jsou dneska věci. Takže Kamile, to nejenom, že tou levou rukou zapisujete, vy tou levou rukou i salutujete. Hele, Zváťo, to se za nás netrepilo ani levákům, tohleto. Vítejte v naší občasní stanici, slečno. Dobrý den. Pozdrav pánbu, panenko. Dovolíte, milá slečno, aby vám pořádá svou pravici. Dobrý den ve spolek. Promiňte, že jsem se hned nepředstavila. Jmenuji se Emilka Najbrtová a sloužila jsem v Praze na Královských Vinohradech u pana továrníka Rosensteina. Milost pán pořád. Emilko sem, Emilko tam, Emilko sem, Emilko tam. No a potom? Pak zase Emilko sem, Emilko tam, Emilko sem, Emilko tam. No dobře, dobře, ale dál. Najednou jsem chodila s outěžkem. Milost paní povídá. Em, tady máte na dráhu, běžte na nádraží a kupte si jízdenku na venko. Tak jsem šla na nádraží a koupila si jízdenku na venko. No ale proč jste zastavila zrovna tady, kde staví vlak jenom na požádání? To bylo tak. Ve vlaku jsem potřebovala na toaletu. Kabinka však byla obsazena. Pohlednu z okna a vidím venko. Tak jsem požádala. No,
jednu starost bych tedy už měla za sebou. Teď ještě, kdyby se našel někdo, kdo by si mě vzal. A vy jste starý. A vy jste ještě starý. A co vy? Což o to? Hezká jste, stále veselá. Pocházím z veselý nad Lužnici. Ale, jestli tomu dobře rozumím, tak doteď jste chodila s Outěžkem. A teď byste chtěla chodit se mnou. To já nevím, jestli bych dokázal dělit se o vás Outěžkem. Tak pozor, pozor. Vemte Mohamedány. Tam je to zase obráceně. Jeden muž má třeba 8 žen. A zase se mu postarají o to hospodářství, o ty pole, ten dobytek. Kamile, pusy. Outěžek znamená, že tady slečna čeká dítě. Aha, a on jde sem? To dítě je pravda na cestě, ale nejde vlakem. Jde pěšky. Emilko, kdy to čekáte? Za 4 měsíce. Že byste tu na něj čekala 4 měsíce, to nevím. Vechtrovna je to malá, čekárna tu chybí. Chovat dobytek? To je starost. No tomu se nesmějte, slečno. Kamile, za 4 měsíce se tady Emilce narodí dítě. Aha, tak o dítěti ve Vechtrovni jsem nepřemýšlel. Nepřikážou vy provozu? No tak ze začátku jo. No si to řve, budí vás to. Potřebuje to nakrmit, přebalit. Podojit, podespat. Močůvku vyvíst. To jo, ale až vyroste, tak může pomáhat. Členky by zvedalo, telegram by obsluhovalo, co? Já bych nebyl tak hrka, milé. Rosenstein obdoví, bude bez dětek. A začne se schánět po Outěžku. Vám to dítě mezi tím přiroste k srdci. Nebudete se ho chtít vzdát. A takové spory o dítě se kolikrát tahnou leta. To dítě už je třeba penzista. Vy platíte ty soudní výlohy a ten spor běží a běží. A vy platíte a platíte a možná, že se toho rozsudku ani nedožijete. Pozor. Pozor. Aha, tak to já bych radši vlastní dítě. Promiňte, Emilko, jste hezká, stále veselá, ale já si musím počkat na jinou. Nevadí, mám ještě 4 měsíce čas. Nevíte, kde bych se měla poptat? Běžte touhle cestou na Vysoký Chlumec a septejte se v pivovaru. Tam jsou chlapi pořád v náladě. Naschledanou. Naschledanou. Byla hezká, ale můj ideál to nebyl. Blondýnka, krev a mlíko s černou sametovou stuhou ve vlasech. Chlapi, teda. Já jsem se měl co udržet před tou slečnou, jaké vy tady máte élen. Když se podívejte kolem sebe. Ruchcáky, košíky, železa, motyky, kára nějaká, provazy. Dokud jsem natáhal všechny ty krámy. Dotyčka, na co máš ten starý pytel? Mladej, vám se divím, že to tady trpíte. Tohle, to by se za mě stát nemohlo, to vám teda garantuju tohle. Hele, sám. Šepku. No. Já jsem taky padlej na hlavu. Ale kam se na tebe hrabu? To je těžká seroza, co ty máš. Ty snad jsem se zval. Já si kvůli tobě pořídím lečňák. To celá výprava k ničemu, když ty se k tomu takhle stavíš. No ale jak se k tomu mám stavět? Já jenom chci, aby tady byl pořádek. Protože dráha, to on ví, je založená na pořádku. Chlívkem u Vechtromy to začíná, jo? A srážkou vlaků to končí. Tak je to, víš, Míko, tak je to. Čemku, no, znovu. Koupil si co? Strom. Je to co? Švestka. Pozval si koho? Nás, abychom ho co? Očesali. Poslední možnost je kdy? 30. září v 6 hodin odpoledne, což je dneska. Čili máme do večera co dělat? Jezdili byste tomu? Co
co já jsem to za člověk. Já jo. Tak prostě koupil, vymyslel, zorganizoval, sezval, neudržel a ještě vynadal. Takže svátíku, pustíme se do česání toho stromečku. Co bys si řekl takovýmu nápadu? No jistě, bože můj. Žebřík tady máme, kam jedu jistě a klučí, co? To nemá cenu, já jdu domů. Počkej, svátí, počkej, já vím. To je potupa pro tebe, pro horlezce, žebřík, vím. Ale já jsem si myslel, když už tady ten žebřík je. Nepůjčí žebřík, vechtr, jasně to řek. To je těžká skleróza tohleto. A mě něco říkalo, Bulec, nejezdí to. Vy jste Bulec? Já jsem znal nějakého doktora Žábu, nejste vy jeho syn? To nemá cenu, já jdu domů. Ale Bulec, zapomněl jsi to ten vodka! To je on, ideální strom. Doktor Wasserfall, klub českých turistů. Klub českých... Zváďa Pulec, těší mě. Dovolte, abych vás zde přivítal za všechny ostatní. To znamená, že nikomu dalšímu už ruku podávat nemusíte. Ale to já rád podám ruku všem. Doktor Wasserfall. Pane doktore, tím podáváním rukou. No ty prašivě, prosím. Jsou národy, které si ruku vůbec nepodávají. Například Japonci, jo? Ukloní se a dost. To je jenom o zvyk. A vy byste se měl toho zvyku zbavit. Takže mě podat ruku jako poslednímu a pak už s tím jednou pro vždy skoncovat. Ale prosím vás, jedno podání ruky přece ještě nikoho nezabilo. Mám pravdu, pane? No vidíte, jistě. Nejsme Japonci. Slovan, Slovanu, víte, pane Wasserfall, vždycky rád rukou zapřesil. Má co chtěl, varovali jsme ho. Varovali. Bude vzpomínat na Japonce. Já dělám turistické značky, pánové. Tady se bude chodit po červené. Ano, to je důležitá věc, vlastivěrná. Člověk vystoupí z vlaku, uvidí strom, na něm červenou značku a hned bude vidět, kudy dál jít. Ano, to je pravda. Nemáte nic proti tomu, pane Vechter? No, kromě za mě. Pane doktore Wasserfalle. Kamila, neposlouchejte. On měl správně říct, mě se neptejte, protože ten strom mi nepatří. Ten patří panu Přemyslu Hájkovi z Prahy, víte? Tak je to. Aha, ale kvůli tomu já přece nepojedu do Prahy. Nemusíte nikam jezdit, pan Přemysl Hájek stojí před vámi. Tak to mám velké štěstí. Co tady máte? Pane Hájku, na vašem stromě bude první turistická značka, kterou turista vystoupivší z vlaku spatří. Blahopřeji vám. Děkuji vám. Jsem rád, že tato důležitá věc bude právě na mém stromě. Tak, že bych rozdělal ty pixely s těma barvama, dáme se do toho, ne? No, pojďte. Moment, moment. Čepku, čepku. No. Nebylo by lepší udělat tu značku až potom. Počem? Polezeme nahoru, umažeme se od barem. Proč? Musíš počítat s tím, že ty barvy budou nějakou dobu schnout. No ať schnout, mě to nevadí. Dobře, to tady budeme celou tu dobu čekat. Pane doktore, jak dlouho přibližně tyhle barvy schnout? 48 hodin. Ovšem, když je dobré počasí. Máme čas jenom do 6. Někam zvátáš sváčky? Já mám časy dva. To nemá cenu, já jdu domů. Ježišmarja, teď mi projevla otevřenýma šrankama. No dobře, ale proč nezastavit? No to musíte dřív, abych udal znamení. Já nevím, sváťo, že se hned tak uráží. Teď mi tady jenom přátelsky debatujeme, víte, pane doktore. Všemku, no. Poslední slovo. Chceš tu švestku odčesat, nebo ne? No vidíš to, svátě. Vidíš to. Tos to nemohl říct panu Wasserfallovi, ne? On mi chudák věděl, oč jde. Já bych se možná taky chytil. Já nevím, pane Hájek, jak bych vám to řekl, ale přivítali jsme se, poblahopřáli.
Vy souhlasíte s umístěním té značky na tom vašem stromě? Takže bychom se mohli pustit, co? Myslíte jako pustit se do práce, že jo? Ne, myslím jako to přivítání, že bychom ukončili. Počkejte, pane doktore, nevnášejte nám sem zase další problémy. Ano. Protože my teď stojíme před naléhavým úkolem a teď sváčo, poslouchej. Očesat švestku, jsme rádi, že o tom víme. Vyfáč. Hlavně, aby nám to vydrželo. Ani ti Japonci, jak tady pán povídal, nemají špatné zvyky. A proto oni jsou tak výkonní. Nazdar, Márenci! Já jsem Jenny, dramatická spisovatelka a sufražetka. Jak se jmenuješ ty? Patka! Přesný! Kamil! Nazdar, Kamil! Líbíš se mi? Já jsem Jenny. Nevstávej, klidně se! Jak se jmenuješ ty? Blažej! Nazdar, Blažej! Nelíbíš se mi? Já jsem Jenny. Nevstávej, klidně se! Jak se jmenuješ? Svatopluk! Nazdar, Sváto! Líbíš se mi? A co vy, kluci? Vy se tu držíte jak na muzeanti? Mé jméno je Eda Wasserfall. Ani nevíte, milá slečno. Ty dej mi, Edo. Ani nevíš, milá slečno, jak rád tě vidím. Edo, na rovinu. Líbíš se mi, ale tu ruku mi koukej hore, rychle pusti. Rychle pusti, ženský taky. Nevidíte rovnocenýho partnera, ale jen ten sexuální objekt. Takže mi tu ruku koukej rychle pustit, protože to už raniší z vilností tohleto. Ale já to myslím pro tvé dobro, slečno. Ne, žváň o dobru. Normální chtíče to. No, já tě klidně pustím, ale bude to horší. Pane doktore, kdybyste byl tak laskav a předal mi tu ručku. Chlapi, co to tady se mnou vyvádíte, to už ale opravdu hraničí. Jste to ručice, co už potřásala. Kamile, to se nehodí, podávaj nám je ruku dvakrát. Co tě sem přivádí, Jenny? No co, červená značka. Kuponí a najednou šluz. Značka v hajzlu. Podívejte se, jak on jí tu ruku nepřirozeně svírá. Kamile, nejsi tady sám. Tak dost. Takhle bychom se nikam nedostali. Jenny, já jsem slyšel, že vy sufražetky nosíte obě ruce v kapsách, jako chlapi. To je pravda. A mohla bys nám to ukázat? Něco takového jsem ještě neviděl. Hele, koukej. Fajn, takhle zůstaň. Mně se to teda nelíbí. Tak, po mé červené značce si přišla, Jenny. A ty jsi organizovaná nebo divoká turistka? Jsem divoká. Divoká. Vždycky jsem si přál dívku, která by byla tak trochu divoká. No ano, to si musím zapsat. Jsem totiž mladí zaměstnanci drah. Touží po zdivočelých ženách. Jsem totiž spisovatelka, sbírám materiál na svoji novou hru. Slyšeli jste už o Hřelouny? Ano, jistě. Stav vody na českých tocích. 7 hodin ráno. O Hřelouny. Tam bejvalo ryb. Ale nemyslím o Hřelouny, mluvím o Hřelouny. O své nové divadelní hře. Je to o mladém převozníkovi na Ohři. No ale v tom případě bych to klidně nazval o Hřelouny, když už tam ta řeka jednou je, ne? To je pravda. Co? To mě nenapadlo, já to tam hned napíšu. O Hřelouny, Činohrad. Vypravujte nám Ohře, o Hřelouny. Tak co bych vám tak Ohře, o Hřelouny řekla? Ne, teď jak to slyším, vidím, že to není dobrý název. Bude se to jmenovat zase jenom Louny. Takže Louny. Něco o Hřelouny. Mladý převozník Helmut vozí již 50 let na své pravě. Promiň, slečno, promiň. Ale to je Němec, ten Helmut. Ježíš, nepřerušuj pořád. Takhle tu švestku do smrti nedočešem. Přátelé, slibme si, že do půl hodiny začneme česat. Půl hodiny ještě počkám, ale pak už se mnou nepočítejte. Ne, Helmut je Čech, ale má německé jméno. Tak to u mě není žádný Čech, jako tadyhle Wasserfall. Čech má mít české jméno. No, proč se nemeneš Vodopád, Wasserfall? Že se nestydíš. Jako dítě jsem byl Vodopád, ale to věčné pokřikování spolužáků. První pád, Vodopád, že natolik iritovalo, že jsem se nechal přejmenovat. Pravda,
Po přestupu na německé gymnázium se to opakovalo. Erstefal, Wasserfall, ale druhé přejmenování už mi nepovolili. Tak já nevím, chcete slyšet o Hřelouny nebo ne? Já ano. Ten mladý převozník mi připomíná mne, taky tu léta sám a sám. Tak, mladý převozník Helmu vozíš 50 let. Promiň, Jenny, promiň. Jeden jediný dotaz. V kolika letech ten Helmut začal s tím převoznictvím? No já nevím, asi ve 20. Nechtěl bych vypadat jako hnidopich, ale počítám-li dobře, tak mladýmu Helmutovi bude tak kolem 70. Jestliže ve 20 začal a 50 let. Kluci. Mě to pálí. Mě to pořád ještě pálí. To mi nějak ujelo podle toho. Takže starý převozník Helmut čeká, že se jednoho dne objeví na břehu Ohře dívka jeho snů. První láska. Jako já. Je plachý. Jako já. Neskušený. Jako já. Ještě paní. Žádná poznámka, co? Jenny, umíš Morzovu abecedu? No jistě. Dokázala by si bez pomocí zatelegrafovat třeba slovo vlak? No jistě, hele. Vinobraní, lupíneček, akát, krákora. Ano, ano, ano. A líbilo by se ti tady se mnou... Kamile, nezdržuj osobníma věcma. Slečno spisovatelko, jak je to dál s tím Helmutem? Helmut se jednoho dne dočkal. Na jeho pramici nastoupí dívka jeho snů. První láska. Vysoká. Ano. Stepila. Ano. Vítr si pohrával s kadeřemi. Ano. Na jejich svalnatých lítkách. Mluvíte o Helmutovi teď? Ne, je to Květa Hošek. Snad Hošková, ne? Ale my sufražetky neuznáváme žádné ova. Já například jsem ženy Suk. Hej ty, Šuk. Jak to bylo dál s Helmutem? Pánové, upozorňuju, že čekám už jenom 15 minut. Pak jedu domů. No, mám konec, ale nevím, jestli to snesete. Vy chlapi jste totiž děsný mě koty. Jen do toho, my už něco vydržíme. Hošek nastoupila na Helmutovu pramici svým typicky ženským krokem nebojácné slunice. Helmut takovou razanci nečekal. Loď se zakymácela a Hošek zmizela pod hladinou. Helmut nedbaje toho, že on sám je neplavec, vrhl se do spěněných vod. Ohřelouny. No jak to dopadlo? Poté, co Hošek a Helmut utonuli, spolu s Ohří se vlili do Labe a vylovili až Hamburku. Hezký dojednej příběh, jo. Ale má to jednu mouchu. Mouchu? Převozník a neplavec. Moje řeč. Každý převozník přeci musí mít plavecký zkoušky. Jinak nedostane licenci, že jo? No. Leda by tu komisi uplatil. Tak kde přestanete? Kamile, kde jde další vlak? 16.35, ale staví jen na požádání. Já tím to žádám. Dobře, půjdu za telegrafovat Tumpakovi do vedlejší stanici. Přemku, pár slov na rozloučenou. Takovou nezodpovědnost jsem od tebe nečekal. Ty snad jsem všechny sezval. My se sem vlečeme takovou dálku. A výsledek? Nula. Proč vaně nejde? Tak já rozdělám ty pixy s těma barvama, ať jen tak nepovídáme, co? Tak vám tu zastaví ten vlak, pane Kulec. Děkuju. Jenny, hezký, dojemný příběh. Škoda, že ho neuvidím. Nemůžu se odsudhnout. Ale to mi nejde do hlavy, jo. To mi nejde do hlavy, jak se to na tom divadle udělá. Ta voda, ta pramice, ty mrtvoly, jak se vlévají. To už není moje starost. To ať si vyřeší režisér. Bude to režírovat Máňa Urban. Máňa Urban, Helmut, mrtvoly. Já jsem to ženě, že přivezu švestky. Něco zavaříš, něco zasušíš, většinu vypálí. Jenny, mám na tebe takovou otázečku. Líbilo by se ti tady se mnou? Ohřelouny by si psala
Telegrafoval jsi, co? Pak klid tady je, vy. Když tady nebudou tyhle paprdové, co? Vařit jistě umíš? No a je to tady. No teď se odkopal. Tam nás chcete mít. U plotny. U škopku z nádoby. Právě ty vaše zažloutlý vytáhaný spodky. Denně zašívat. Denně prát. Denně rodit. To by se vám líbilo. Pryč od vás, trubci. Vy poživační samci. Že se odchází. No, já taky pojedu. Mějte se tu hezky, Třemku. Co jsme si, to jsme si. Yes! Já vedu! Ale vlec! Tebe já jsem měl vždycky nejradši už od mládí. Yeah. Hele, obětavej, spolehlivej, víc. Nikdy nenechá kamaráda ve štychu. A zase se někdy ukladí, to je věčno, co jsme se viděli naposled, ty kluku jeden. A pozdravujte tatínka, pana Žábu. Jsem blázen, s těma šrankama nejde hnout? Cože? No. Ukažte. Léta praxe, mladíčku. Helejte, ale bylo to hezký, jak se s náma ženy loučila. Vy poživační samci. Takhle už mi dlouho nikdo neřekl. Ale řekne. Tak, já si dám do té značky. Tady je jedna taková komická věc. V předpisech stojí psáno, že značka má být ve výši očí dospělého člověka. V tom je právě ten háček. Každý jsme jinak vysoký. Kolega Kratochvíl je sice dospělý, ale je tak malý, že dělá ty značky těsně u země. Vidíte to? Kratochvíl. To je hezký český jméno. Malky se mohl jmenovat třeba Kurzweil. Z jeho si vem příklad, vodopáde. Co já se mu nadomluvám? Kratochvíle, dělej ty značky vejš. A on to furt šmrdlá takhle na tou zemi, že to v té trávě není vůbec vidět. Tak dost. Žádná značka se teď malovat nebude. Když už jsem tady skate, tak se jaký postarám o to, aby se ta zatracená švestka konečně očesala. To je slovo do pranice. Žebřík a jdeme kluci na to konečně. Co? Co sváto? Třemku. No. Já mám takový nápad. Výborně, jsem s ním. Co kdyby si mlčel a organizaci akce švestka nechala mě? Moje řeč. V kuchyni taky může být jenom jeden kuchař. Jo? To se říká. Dva kuchaři, jeden host, nikdo neměl dost. Ty taky drž hubu laskavě. Třemku, tady máš lano. Přidělej na něj karabinu, přehoď ho přes tu tlustou větev a pak na něj dejte koho šup. Váďo, hotovo? No, tak, a teď, táhni za to lano a říkej, co se děje. Váďo! Jo? Koš se plní, lané! Zkus druhý konec! Tady. No teda, sváťo, tobě to pálí, ty kutu, že jo? Ještě určitě tam vyleze a můžeme začít česat, že jo? Tak drž, nepouštěj. Musím si ujasnit jeden detail. Jediný z nás, kdo je schopen vylez nahoru, je tady Kamil. Jenže vzhledem k tomu, že nechce půjčit žebří, nebude patrně chtít ani vylez. Uvažuju, správně, Kamile? Správně. Toho jsem se bál. Mám to, pánové, uvážeme ke koši někoho z nás a vytáhneme ho taky nahoru. Tak já samozřejmě nepřipadám v úvahu, takže co ty, Třemku? Je sváťa na závratě. Motička,
Ne pák, já mám páteř. V tom případě zbývá jedině tady pan Vasefa. Já mám záda v pořádku a víš, jak se nebojím. No tak, přivažte ke koši pana Vasefala. Ty sváťo, taková věc. Když pan Vasefal bude česat, možná, že bude i chtít. Co jako? No švesky přece. Budeme se s ním muset dělit. To jsme se mohli domluvit tamhle s Kamilem a mohli jsme mít i žebřík. To je pravda, tady Kamil by byl lepší, protože kdyby půjčil, tak by i vylezl. Co říkáte, Kamile, abyste zapůjčil, vylezl, očesal, rozdělil, usušil, zavařil, nesouhlasil? Uhodl. Tak přivažte pana Vasefala. Tak pojď, Edo. Kolik vážíš, vodopád? 3 kilogramů. Udrží to ten... Bez šatů. Bez šatů, jo. A udrží to ten opasek vůbec. Jistě, neprava vepřovice. Neviděl. Neříkej, že vážíš jenom 83 kilo. Kvůlně mám kladkostroj. Výborně, jsem s ním. Ten je ale taky drážný. Kluci, uvažte mi o kvozejku, potáhneme všichni. Na noj se přece toho, ale rukou mám dostat slušnou sílu. Vidíte to, jo? Jsou tady dvě mladý zdraví ruce a nepomůžou. Ty jsou taky drážní. Ty, Přemku! No? Já nevím, jestli on v téhle pozici bude schopný česat. Jestli by to nechtělo nějakým pidlem ho otočit. Myslíš? Promiňte. To nemá cenu, já jdu domů. Přeci to, Váčo, přeci to teďka nevzdáme. Uvažte si ho tady v té telegrafní tyči. Já jedu domů. A štěstí, že ten vlak je opačným směrem. La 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 la
druhý den močila len. Žabka jí z kapsičky skočila ven, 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 skočila ven. Já ráda zpívám, dobrý den. Dobrý den, já jsem Kamil Patka, zdejší vechtr. Dobrý den, já jsem Anduka Šafářova, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Anduka Šafářova, mám tady ve středu plkách babičku. Nesu jí husu, krev na prdelačku a taky mlíko. Dovolíte, milá slečno, abych vám potřásil pravici? Au! Promiňte jí to, pane, je to jenom hloupá husa. Když jsem husy pásala, zimou jsem se třásala, peču husu na pasu, zimou husa nezadu, já ráda zpívám. Já taky. Co pak to máte v kapce, Andulko? Žabku, když jsem vám o ní před chvílí zpívala. Skočila mi tam, když jsem močila konopí. Ale zítra jdu močit len, tak se jí zase zbavím. Pánové, je to milá návštěva. Nezapomínejte, proč jsme tady. Česat švestky. Česat švestky. A v té naší ráveji a švestky se váleji. Já nestane hlídám, já nestane hlídám, oči mě pálej. Doleva! Tej naši dělá. Panové, já čekám, já jsem připraven. Já ráda zpívám. Panové, my tady zpíváme, tančíme a vodopád nám vysí nad hlavou. Moje řeč, žebřík a jdeme konečně na to. Žemku, ještě jednou řekneš slovo žebřík.
Já na mou duši z toho vozejku vstanu a přerazím tě. A to prej se stalo! V Lurde! Mě tam přijel chlap na vozejku, napil se tý léčivý vody a odešel posled. Pánové, už mě vytáhněte vejš, nebo mě zpuste dolů. V týhle poloze jsem tu naprosto zbytečný. Byl to invalida z Hradce Králové. Pánové, já vám něco řeknu. Od teďka počítám do 50, až dopočítám, tak se mnou nepočítej. Byly toho tenkrát plný noviny. Promiňte, slečno, že se vás tak neomalí. Říkejte mi, Andruko. Kamile, pojďte se. Já už vám to musím říct. Já vím, že jste tady ze slečny celý pryč. Ale salut, já jako bývalý vektor vysloveně trpím. Vy salutování buď vítáme, nebo vyprovázíme vlak. A je zde snad slečna nějaký vlak? Au! Vy ten pozdrav vyloženě znevažujete! Andulko. Mé dítě, vy se mi tu zelíbíte. Andulko, mé dítě, já vás mám rád. Já ráda zpívám. Andulko, promiňte, že se vás tak neomalně ptám, ale máte nějakého chlapce? Pane Háje, vy jste takový zkušený člověk. Píří se proto, že chlapce má nebo nemá? Nemá. Kdyby ho měla, tak se nepíří. 28, 29, 30. Takový prameny jako v Lurde jsou i u nás. Například v Jánské Klázi. Pane Háje, rád vám oponuji, ale podle mě se může pířit i proto, že navzdory svému mládí chlapce má. Já tam byl a tu léčivou vodu jsem pil, poněvadž jsem byl chabrus na kolena. První den nic, druhý den taky nic. A teprve třetí den, no nebudete tomu věřit. Bolesti povolili, co? Ne, poblil jsem se. A kdyby jednou, ráno jsem blil, poledne jsem blil, večer jsem blil. Přestaňte, přestaňte. Podívejte, jak je Andulce z těch vačí řečí na nic. Andulko. Teďka nespívejte. Já si myslím, že jste ta pravá. Líbilo by se vám tady se mnou? Život s vámi, to by byla jedna krásná písnička. Já ráda zpívám. Už mou milou do kostela vedou. Tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Ještě nejsem můj nejmilejší, ještě jsem maminčina. 49, 50. Odmažte mi lano, já jdu domů. Promiňte, první pár, vodopád. Udělám tu značku a taky půjdu. Už mou milou od oltáře vedou, tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Už jsem tvoje, můj nejmilejší, už nejsem maminčina. Ale že se nám ten výlet vydařil, co? Proč jsme tady, netušíš, vej? Ne, netuším, jenom mi utpělo, že nesmím říkat žebří. Já mám svatby rád, tam pejvá jídla. Tak, hotovo.
Příště už budete vidět, kudy se dá. To mě se netýká, já jsem tady byl dneska poprvé, naposledy. Ale vyšlo nám to, ne? Pěkný počasí, dobrá parta, co? Taková svatební hranice. A trvá kolikrát i dny? Podívej, Andulko, takhle se zavírají závory. Teda, Kamile, ty to s tou klikou tak umíš? Kamile, kde jsi? Tady. Kamile, jestli pak víš, jaké budu chtít svatební koláče? Švestkové! No jaké jiné? Podívej, muži, po koleji přijel auto! To je drezína, Andulko. Zvedněte ty šranky, vechce! Ano, to jsem předpokládal. Je 30. září 18.00. Švestka není očesána. Úroda tak propadá dráze. Mladý muži, kdybyste dovolil, já bych vylezl, očesal, naložil, odvezl, vykázal. A vy jste, pane, kdo? Nastoupil junior. Krištof. Ano, Krištof. Harant! Cože? Dovolíte, mladý muži, abych vám potřásl pravicí? Proč pak ne, pane? Já jsem za vašeho pana otce! Takhle malej Harant!
Načem, prosím, načem. Já, jestli můžu. Já. Ne, dobře. Ne, je to tu druhou šestku. To je náš kolega Kokeš. Starší, starší. Překladatel, ano. Děkuji. Máte si, abyste to neměli prázdné. Já se pokusím to narazit. V případě zítra jdu do práce. To je počítalo. Klidně můžete něco povídat. Tak já to dám, než to narazí. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se na tomhle podíleli. Nebylo to jenom to, co jsme tady, ale i Milda Cihlář, Honza Čížek, abych někoho nezapomněl. Zdeněk Dvořák, Pavla Zuzky, bratr, který dělal hudbu. A když vám řeknu, že ještě dneska jsme ladili figurínu, tak nám to nebudete věřit, bylo to takový hektický, ale vyšlo to, myslím, dobře, měl jsem tam jednu botu, jinak dobrý, no. Snažíme improvizovat co nejméně, ale se to prostě nikdy nepovede a ta improvizace je potřeba, no. Je například prasklý šle. Žádná novina, ale já měl taky boku. Poděkování samozřejmě patří vám všem, kdo nás chodíte a musíme přežila. Doufujeme, že vás příště, jestli teda něco bude, neslaveme, no, ale určitě to zkusíme někdy, no, takže děkujeme. Na Mlíčí. No. 16.05, kdy projel nákladní vlak na Prahu, pochopil hradlař Karel Berkanus. Pustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný slunečný den, traťový špeček se zelenal, bohatými trsy podkvetlý pampelina. V Poříčí, Poříčí, šel nádražák na Mlíčí, mezi Pražce, mezi Pražce. Na kopičí, nevíš se králičí, dáno v kartce, dáno v kartce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švaní márenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švaní márenci. Jak Berka protězává dresy Mlíčí, všiml si, že není na trati sám. Nedaleko vjezdového návěstidla spatřil Marie Reskovou, která pevně rozkročena v kolejišti, plnila Mlíčím svůj proutěný koš. Nádražák zakřičí, kam to chodíš na Mlíčí, kam to chodíš na Lupení. Starej se o sebe, hrybla madla pro sebe, ale nerka hlupý není. Na železnici dělou se věci, na dráze jsou zaměstnáni štávní máleci. Na železnici dělou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mávenci. Hradlař Leskové vysvětlil, že na Mlíčí, které u dráhy má nárok on, jelikož je také u dráhy, ale žena se dál uháděla kudličkou. Když mu pak doslova pod rukou odřízla nejlepší trs Mlíčí, Berka zrudl a v slunci se zablízkl jeho nůž. U Božáku zarudlí, chceš-li, tak pojď na kudli, aj z umojácká vizie. Praze patří mašiny, všechny Pražce a Šíny, a Mlíčí obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní márenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní márenci. Tou dobou jel zmíněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jeho zaměstnání.
západní dráhy doktor Václav Kulihrach. Byl to čerstvý dovec a kochal se pohledem na naši českou krajinu. Ještě, že si vybral inspekci cestu právě dnes. Na nože, nedošlo jen proto, že čistra je stavěl mezi ně. Inspektor, státní drak, doktor Václav Kulihrach, na drezíde, na železnici, dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládeci, na železnici, dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládeci. Čechů není chovatel, ani inspektor nebyl výjimku a proto měl pro oba zápasící pochopení. Aby zabránil dalším sporům, všechno mlíčí zabavil, neboť měl doma malochov statných českých strakáčů a své služební cesty rád spojoval s cestou za krvení. Povídá ty kadle, ty máš služku na Hradle, ať už si tam, ať už si tam. Václavo, s očima jak zrcadlo, ať vám nic dále nachytám. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Nad Pešutkem se rozhostil vlají podvečer. Kolejnice vyhřáté odpoledním sluncem se leskly a vzduch nad nimi se tetelil. Telegrafní sloup vypadal trakem čeli svou monotónní píseň dálek, doprovázenou stakatem svrčků a zvonkohrou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Benka spěchá na Hradlo, aby pohnul semaforem. Když už návěc přepíná, jede kolem benzína a vnímat na svým spektorem. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Ty právě jsou nádherný, perfektní kucí. Hoši, děkujem! Díky.